Ten můj mu taky do toho fouk. Tady pěkně. To už pořádný těle ty lidi kvůli toho mají. Jo. Krababy, vole. Jo. No, ne, tak... My jsme počítali, že poletíme do toho, že jo? Bylo by to vyšlo, Et on passe le bois là. C'est vraiment limite. Tak Květino, nedělej tady žádný zázraky. Ještě, že má ty brzdy na všechny 4. Nebo 3 takhle. Víš, jak ty to hezky ve zprávě. Tam jak živek za bukem. To tady není vidět, ale nevím, jak dělat. No, jo,